Členové horolezeckého klubu Vančkrouně sbírají úspěchy na nejrůznějších soutěžích. Jak se takového úspěchu dá dosáhnout, jsme se přijeli podívat na trénink do tělocvičny základní školy Alojse Jiráska. Na začátku je to několik věcí. Za prvé technika, to znamená, nesmí se zranit, musím zaťukat někam na dřevo, máme zatím štěstí. Jak se zdá, tak jedním z důležitých předpokladů pro výkon tohoto sportu je také nemít strach z výšek. Naučit se jistit, musí zvládat samozřejmě nějaké základy techniky toho lezení po té stěně. No a postupně zvyšovat svoji svalovou a šlachovou sílu. Z vyjmenovaných věcí neumím nic a přesto mě pan Teichmann neustále přemlouval, ať si lezení zkusím taky. Tady vidíte, jaký je rozdíl mezi mnou, amatérem, který v životě žádnou lezeckou stěnu ani neviděl, a členem horolezeckého oddílu. Jak jsem se sama mohla přesvědčit, tak lezení na stěnu není vůbec nic jednoduchého. Už si dolů! A teď se vraťme k profesionálním lezcům. Ti závodí jednak v rychlostním závodu, anebo v lezení na obtížnost. Úspěchy jsou pro mě hlavně na skalních cestách a na závodech se dostáváme do finále pravidelně. Závody se dělí podle věku na dvě kategorie. Hranicí mezi nimi je věk 14 let. Těch dětí nad 14 let máme v současné době přibližně 6 v Vančkrouně. A do 14 let tam je jich víc, tam je jich kolem 10, jestli se nepletu. V tomhle sportu také záleží na tom, jaké je roční období. Ve zmiňovaném lezení na rychlost a obtížnost se závodí jen v létě. V zimě se potom ještě soutěží v takzvaném dry toolingu, což je lezení s cepínama a s mačkama, ale to je zimní disciplína. Tu děláme tak velmi okrajově. Tento horolezecký klub vznikl před 10 lety. Tehdy bylo cílem jen postavit stěnu a lézt si na ní jen tak pro radost. Jenže přišla spousta zájemců o tento sport a tak vznikl horolezecký oddíl. Veronika Polášková, OIK TV.